Tak jo, já vás tímto vítám u mojí přednášky, kterou jsem zaměřil možná trochu alternativně na platformu .NET, která dlouhý roky neměla moc s open source světem toho příliš společného. Naštěstí se to začíná dost měnit. A tak jako v minulosti jenom nějaký malinký části toho .NETu byly open sourceovaný a jenom některé malé části .NETu byly přístupné některým vybraným třeba firmám nebo partnerům Microsoftu, tak dneska jsme v situaci, kdy už .NET je čistě multiplatformní záležitost. Je to framework, nad kterým můžeme stavět konzolové webové aplikace. A já bych se tady chtěl dneska na ty webové aplikace zejména podívat a ukázat vám, co v .NETu můžete stavět. A od začátku teda pojmul jsem to víceméně pro začátečníky, pro člověka, který už o .NETu něco slyšel. A z mojí zkušenosti většinou si o tom vytvořil nějaký obrázek na základě toho, jak ten .NET posledních 20 let vypadal. Nicméně došlo tam k obrovským změnám, který už nějak ty ostatní komunity, řekněme, minuli. A cílem tady té přednášky je teda dát vám nějaký vhled do toho, o čem ten .NET dneska je, jak nad tím Microsoft přemýšlí, jakou v tom má vlastně roli v tom vývoji aplikací, jaký nástroje pro to můžete používat. A jak vlastně vypadá takový vlastně vstup do toho světa .NETu a co vám to může nabídnout. Já se na začátek představím, abyste viděli, kdo vám vůbec o tom .NETu tady povídá. Já se .NETu věnuju už několik let. Původně jako Microsoft Student Partner jsem dělal různé přednášky na tuhle, na ty různé technologie, které Microsoft vydával, protože mě víceméně zaujaly. Líbilo se mi to, jakým způsobem se ty aplikace staví, že mám proto jednotný prostředí, ve kterém se všechno může programovat. A s postupem času, po několika letech, jsem se dostal do stavu, kdy už neprogramuji v žádné firmě, tak jak tomu bylo v minulosti, ale pracuji na volné noze, profiluji se jako softwarový architekt a pomáhám firmám zavádět nový .NET technologie. A to skrz různé aktivity, ať už je to pomoc s nějakou architekturou třeba restových služeb, což je moje taková specializace a to, co mě baví nejvíc, což asi v dnešním světě jako nepřekvapí, že ty restové API jsou tak oblíbený. No a zároveň dělám různé školení a různé další aktivity pro firmy. Podílím se na řadě komunitních konferencí, dělám i nějaké přednášky v té naší .NET komunitě, která je pro vás možná teďka ještě uzavřená. Budu se snažit dát vám nějaké odkazy, skrz který budete moci jakoby projít těma dveřma do toho našeho světa a podívat se třeba na to, jaký akce děláme, protože obrovské množství z nich je také zdarma a umožní vám získat plno zajímavých znalostí. A také samozřejmě s tím, jak přišla pandemie, tak hodně konferencí, které byly v minulosti třeba nepřístupné nebo drahé, ať už spojený s nákladama, s letem někam do Spojených států a s vysokými vstupnými, tak to všechno opadlo a dneska řada těch konferencí, no vlastně drtivá většina konferencí, které Microsoft uskutečňuje, jsou online a zdarma, což je obrovskou výhodou. Za to moje povídání o .NETu a za tu moji evangelizaci mě Microsoft už asi od roku 2016 odměňuje jako Microsoft Most Valuable Professional, což teda dává jako ocenění vybraným lidem po celém světě, lidem, kteří se .NETu věnují, povídají o něm a Microsoft má pocit, že o tom něco málo i vědí. Takhle je to jednoduchý. Za ty nějaký 2-3 roky, co jsem na volný noze, už jsem získal hodně zajímavých klientů, takže věřím tomu, že tu svoji práci dělám tak nějak dobře a myslím si, že mi to hodně jako pomáhá i to, že tak nějak dokážu už odhadnout, který ty technologie Microsoftu jsou anebo nejsou úspěšný, protože to si myslím, že v tom světě .NETu je hrozně důležitý, protože Microsoft často některé technologie, které vydá, nemusí dotáhnout do konce a některé ty technologie prostě nejsou úspěšné. To samý platí v případě hardwaru, ale v tom všem, co Microsoft dělá, jsou prostě některé aktivity, které jim fungují jim dlouhý roky. A to, co vám tady dneska budu ukazovat, tak to jsou zrovna ty věci, které jim teda jdou velmi dobře a ve kterých se jim daří. Podíváme se na celou tu platformu vývojářskou, abyste to viděli v souvislostech, aby jsme si tady nepovídali jenom o .NETu a o C-Sharpu a o programování, tak abyste měli nějaký takový, jak se říká, big picture, že o tom, co ten Microsoft vůbec dělá a čemu je to dobrý a pro co vám vlastně může nabídnout. Takže se tam nějakým způsobem podíváme na historii .NETu, nějaké vlastnosti, koukneme se na související technologie, pak se podíváme na téma NuGet balíčku a workloadu, což už je to, kam se jako blížíme, to je
ten samotný vývoj, to znamená, jaký druhý aplikací můžeme vytvářet. Podíváme se, jak vypadá vývojářský prostředí a pak bude jedno velký demo. Ta prezentace, kterou pro vás mám, asi vidíte, že to má pár slajdů, víceméně větší část toho dnešního dne bude demo. Během té prezentace mi pokládejte dotazy do chatu, já to tady vidím, takže budu se snažit hned reagovat. Pak na to demo možná už teď reagujte v tom smyslu, že pokud je něco, co vás vyloženě zajímá, jak se třeba programuje, jak to funguje, a přišli jste na tuhle přednášku s něčím, co byste chtěli si odnést zpátky odsud, nějakou odpověď na otázku, tak to tam rovnou napište, protože během toho demíčka už možná nebudu mít tolik čas do toho chatu koukat a pak se budeme věnovat těm dotazům až na konci. Takže pokud vás zajímá něco konkrétního, jak se třeba dělají webové aplikace, nějaký souvislosti, něco jste někde slyšeli a zajímá vás, jak to teda je, tak to rovnou už do toho chatu klidně pište a můžeme se na to pak podívat a nebo vám to klidně udělám ad hoc demo, protože ty demo, co vám budu ukazovat tak nějak jako náhodně podle toho, co si myslím, že by vás mohlo víceméně zajímat a jsem ochotný to absolutně překopat. Nemám to tady nalinkovaný, jakože musím vám ukázat přesně nějaký konkrétní body. Tak, já bych začal tady tím obrázkem. Microsoft je uprostřed toho všeho. Microsoft je dneska největší firma na světě z pohledu tržní kapitalizace. Teď přeběhl dokonce Apple, takže pokud jste měli za to, že Apple je tou jedničkou, tak už tomu tak není. A Microsoft vlastně tu svoji činnost rozděluje do nějakých takových tří základních skupin. Tou první skupinou, která nás dneska vůbec nezajímá, jsou takový ty domácí produkty, různý Xboxy a v podstatě počítače, Surfacey. Druhou velkou skupinou jsou, řekněme, nějaký business procesy a produktivita, kde se Microsoftu hodně daří, a to je oblast Office 365 a Microsoft Teams. A je jasný, že díky tomu stavu, který jako ve světě teď aktuálně máme, tak tohle jim jako extrémně pomáhá. A obrovským způsobem se zvýšilo množství předplatných Office 365. No a pak mezi tím je poslední oblast, to je pro nás důležitá, to oni označují jako inteligentní cloud. A jasný, že když se řekne cloud, tak si asi většina z vás, pokud jste někdy u Microsoftu nějakým způsobem něco četli, tak si asi představíte Azure, což je půl pravdy. Azure samozřejmě je tou cloudovou platformou, která ty příjmy Microsoftu přináší největší, ale on by sám o sobě nebyl zajímavý, kdyby kolem toho nebyla celá řada dalších produktů. A ty produkty, které Microsoft dělá, tak dneska umí opravdu pokrýt celý ten vývojářský cyklus. Takže a tohle je jako výhoda, kterou já třeba vždycky říkám vývojářům, kteří jako s dotnetem začínají, že Microsoft vám dá vlastně úplně všechno. Vy to nemusíte samozřejmě použít, ale jste schopný dneska jít a na GitHubu si zahostovat svůj zdrojový kód, nastavit si tam build pipeliny. Pokud vám to nestačí, můžete použít produkt Azure DevOps, který vám umožní opět zahostovat si nějaký váš zdrojový kód, můžete si tam vést nějakou agendu spojenou třeba s aktivitama kolem vývoje, to znamená, jsou tam nějaký boardy, kde si můžete v duchu Scrumu nebo prostě obecně agilního vývoje vést různý featurey, tasky. Můžete používat Azure Cloud, to znamená, že to, co nějakým způsobem naprogramujete, skompilujete, to, co projde nějakou CI/CD pipelinou, tak to nasadíte do toho cloudu. A v tom cloudu dneska už mají stovky služeb. Je tam obrovské množství služeb. A dneska z mojí praxe, když třeba za mnou přijde firma s tím, že chtějí třeba navrhnout nějaký proces, třeba zpracování dat, skrz nějaký HTTP endpoint, to je nějaký jako efektivní způsob zpracování dat, tak dneska už je to docela věda, jako protože ty věci se dají v tom cloudu dělat obrovským množstvím způsobů. Je tu produkt SQL Server, který vývojářům pomáhá, zejména pokud chtějí někam ukládat data, to někam je relační databáze, tak tou první volbou je SQL Server. Máme tady TypeScript, který asi velmi dobře znáte. A TypeScript je vůbec jeden z nejoblíbenějších jazyků na té klientské straně. A to se zrovna Microsoftu celkem povedlo. Podílel se na tom Anders Heilsberg, který je zároveň lead developerem jazyka C#. Takže když se tady dneska budeme bavit o .NETu, tak primárně se budeme bavit o C#. A ten člověk, který je leadem tohoto jazyka, a ten jazyk se velmi, velmi aktivně rozvíjí, tak má vlastně podíl i na úspěšném TypeScriptu. Dostáváme se k .NET Core, .NETu, .NET Frameworku, šílený binec v tom názvosloví a není se čemu divit, protože Microsoft úplně zrovna to názvosloví nezvládá nejvíc.
Takže to se vám budu snažit dneska vysvětlit, jaký rozdíl mezi .NETem, .NET frameworkem, .NET Corem. To je vlastně možná to, co si myslím, že většině vývojářů uteklo za ty poslední roky, pokud se nějak aktivně o tenhle svět nezajímali. Ale je to nějaký komplexní framework, který vám umožní programovat konzolové aplikace, několik typů webových aplikací, okenní aplikace klasicky pro Windows, ale v podstatě nad tím můžete stavit i třeba aplikace pro mobilní telefony. No a můžete k tomu použít prostředí Visual Studio, který je dneska k dispozici i zdarma v komunitní verzi s nějakými omezeníma, který je součástí různých předplatných, který pak používají firmy, které na těch technologiích Microsoftu svoje aplikace staví. A vám asi nejznámější je Visual Studio Code, který je teda úplně volně k dispozici a který mají hodně rádi právě vývojáři, kteří se věnují spíše tomu frontendu, nebo spíš té klientské straně, bych asi měl říct. Tak to asi jako je takový celkový obrázek. Hned rovnou tady zareaguji na jednu otázku, jestli to bude z pohledu Linux uživatele. Tohle to bude z pohledu, jak to říct, no. Já jsem jako schválně začal o tom Microsoftu mluvit tak, jak jsem o něm začal mluvit, protože já k němu mám jakový dobrý vztah ve smyslu těch vývojářských technologií. Já sám neprogramuju na Windowsech, programuju na Macu už asi 3 roky od té doby, co Microsoft vydal tu multiplatformní variantu .NETu, protože já se přiznám, že mě většina těch produktů od Microsoftu nevyhovuje. Jako ten, co se týče hardwareu už vůbec, co se týče Officeu spíš ne, ale to, co si myslím, že Microsoftu se daří, jsou právě tady ty vývojářské produkty. A tu cestu, kterou já si k ním hledám, těm vývojářským produktům, je skrz ten Mac. Takže berte to z pohledu vývojáře a konzultanta, který dělá teda na Macu a který vlastně využívá ty úplně jiný nástroje, než Microsoft nabízí, ale věnuje se tomu vývoji toho samotného .NETu. Já se tady budu snažit Microsoft moc nehanit, jo, protože já mám takovou jako blbou uchylku, že přestože fakt ten .NET mám velmi rád, tak ty ostatní produkty s těma mám docela zásadní problém, ale budu se snažit jako tomu nějak jako vyhýbat a být jako nějak aspoň trochu korektní. Tak, když se řekne .NET, jo, tak dneska většina lidí, kteří se o ten svět Microsoftu nezajímají, tak vidí prostě nějaký .NET, že jo, teď je to jako nějaký teda asi framework, oni to teda označují jako runtime, takže jeden název pro dvě věci. A je to nějaký teda opravdu framework, který vznikl v roce 2002. Za tu dobu uteklo 20 let a samozřejmě spolu s tím, jakým způsobem narůstal .NET framework, narůstal i ten technologický dluh, který se dostal do fáze, kde jako přidat novou feature do .NET frameworku bylo prakticky už jako nemožný nebo velmi náročný. Protože asi víte, že .NET framework je spjatý i s operačními systémy a jako nezřídka nějaký bug v tom .NETu může způsobit velmi velké nepříjemnosti uživatelům třeba toho operačního systému. Čili přidávat tam nové věci už bylo téměř nemožné. A tak se tým Microsoftu rozhodl, že zejména na nátlak jiných komunit, třeba i té Linuxové komunity a svých partnerů, myslím si, že to byl tehdy Red Hat, ale nechci teď úplně kecat, takže zase tak do detailu to nesleduju, ale zkrátka došel k tomu, že vytvoří nový .NET, který bude fungovat velice podobně jako ten původní, ale bude určený pro cloudový workloady. Ten název tomu dal .NET Core. A je to samozřejmě opět dost jako spekulativní název. Ten .NET Core měl v podstatě vyjadřovat, že je to nějaká jako odlehčená varianta .NETu. Je nějaká jako prostě jednodušší varianta, která toho tolik neumí, ale je multiplatformní, můžete si na tom postavit nějaký rutiny, třeba nějaký zpracování dat nebo něco podobného. Konec konců C# je multiparadigmatický jazyk, můžete ho použít i různým způsobem. No a to, co vytvoříte, tak to můžete nasadit někam do cloudu, kde to bude krásně škálovat a tak dále. Jo. Prostě tam ta myšlenka byla zhruba nějaká takováhle. A moc jako vývojářů nevěřilo tomu, že ten .NET Core bude jako zajímavý. Většina se stejně držela .NETní platformy, protože lidi na Windowsech jsou prostě v tomhle tom jako trošku zkostnatělí a mají odpor vůči všemu, co nemá nějaký grafický uživatelský rozhraní, všemu, co se nějakým způsobem snaží jako vybočit z toho Windows světa, z toho Microsoft světa. Nicméně ten .NET Core úspěšný byl a byl úspěšný zejména právě díky těm ostatním komunitám, díky tomu, že opravdu
ten, kdo k tomu přičichnul, pochopil, že je to rychlý, že je to velmi rychlý, že to má nějaký už třeba ty webové aplikace mají svůj vlastní webový server, který Microsoft označil jako Kestrel a který výkonnostně vycházel velice dobře, patřil mezi nejrychlejší webové servery na světě. No a tak se tak nějak jako začalo dít, že i Microsoft rozvíjel dál ten .NET Core a vyšla verze 1.0.1, 1.2.0, 2.1. No a najednou se jako stalo, že ty vývojáři opravdu začali migrovat na .NET Core a začali tu platformu toho původního .NETu opouštět. Takže naštěstí jednoho dne Microsoft zatím udělal tlustou čáru a oznámil, že původní .NET framework už nebude dál rozvíjet, bude ho záplatovat, on musí, on nemá jinou možnost, protože, jak říkám, je to součástí operačních systémů, takže ty záplaty tam prostě jsou, ale už tam není nějaká snaha o toho rozvíjet. Teď už minimálně bych řekl, je 2, možná 3 roky už se o to jako Microsoft vůbec nesnaží a naopak investuje úsilí do .NET Core. To znamená, pokud jste někdy narazili na pojem .NET, tak je potřeba rozlišit .NET Framework a je potřeba rozlišit .NET Core. .NET Core Microsoft teda verzoval, jak jsem říkal, 1.0.1, 1.2.0, 2.1, 2.2. Pak přišel z verzí 3.0.3.1. To byla ta jako revoluční verze, protože tam přinesl nějaký nový typy aplikací a opravdu umožnil těm vývojářům dělat to, na co byli zvyklí v tom tenkrát plným .NETu. No a s příchodem další verze Microsoft přišel na to, že není dobrý nápad, aby se ten produkt jmenoval .NET Core 4, protože tady už byl .NET Framework 4 a .NET Framework 4.8 konkrétně, který tady máme ještě teď, tak oni vymysleli, že se to už nebude jmenovat .NET Core, přeskočí verzi 4 a udělají .NET 5. Jo, takže tady, to jak říkám, ten naming prostě Microsoftu nikdy nešel, tady to hodně nezvládli. Takže .NET Framework je starý .NET Framework, který končí až někdy na verzi 4.8. Mezitím vydali .NET Core a ten .NET Core někdy v roce 2020 změnil svůj název na .NET. Takže když dneska řeknete .NET, tak už tím vlastně myslíte ten nový moderní framework, který je multiplatformní, má prostě hromadu výhod, na který se za chvilku podíváme a už se vůbec nebavíme o tom starém .NET frameworku, který je součástí těch operačních systémů a samozřejmě na něm běží halda aplikací ve státní správě, to naprostý standard, tam jako ty systémy starší se prostě používají dál. Jsou prostě typy aplikací, které se z toho .NET frameworku vůbec nepřenesly, typicky VCFka, což zase pro vás asi není úplně možná jako známý, ale prostě to jsou webové služby, které byly postaveny třeba 10 let zpátky a tady zkrátka těm týmům nezbývá, než to udržovat dál, protože .NET Core na to není úplně jako jednoznačná alternativa. Jsou spíš jako jiný typy projektů, které se dají používat. Ale od roku 2020 tady prostě máme nový .NET a dneska v tom našem světě, v té naší komunitě, když se řekne .NET, tak se bavíme už o tomhle s tím novým .NETu. A ten release cycle je dost odlišný od toho, na co jste možná zvyklí z jiných platform, nebo na co jste zvyklí z jiných programovacích jazyků, frameworků a kde z čeho. Tady Microsoft má roční release cycle, vždycky na podzim vlastně uspořádá konferenci, která se jmenuje .NETCon. Ta nejbližší se bude konat příští týden, dám vám pak odkaz. A na téhle konferenci ukáže tu novou verzi toho .NETu a spolu s tím .NETem ukáže novou verzi programovacího jazyka C#, programovacího prostředí Visual Studio a prostě dalších a dalších věcí. No to prostě vydá jako kompletní balík. Což je jako trošku jako tragikomický, protože každá ta komponenta je vlastně verzovaná úplně samostatně. Máme tady nějaký ORM framework, který je verzovaný samostatně, .NET je verzovaný samostatně, C# je verzovaný samostatně a Visual Studio jako programátorský prostředí je verzovaný samostatně. Ale jako de facto, když si budete chtít vychutnat tu novou verzi toho jazyka, tak stejně budete potřebovat novou verzi frameworku a budete tam potřebovat podporu nového compileru, takže budete potřebovat stejně novou verzi Visual Studio a všeho. No, takže je to takový jako tomhle takový trošku zvláštní. Každopádně ta verze, co vyjde teďka, teď příští týden bude .NET 6, je to označený jako LTS a Microsoft tam dává podporu 3 roky. To u ostatních verzí není, tam dává podporu do doby, než vyjde nová LTS verze plus 3 měsíce. To znamená, že tady ta verze vlastně dožije od příštího týdne nějaký 3 měsíce a někdy v únoru 2022 konec, žádný záplaty, prostě smůla. Čili všichni tak nějak budou používat tuhletu .NET 6 v tom LTSku a není to nějaká jako dramatická
dramatická změna, který by tady Microsoft přinášel, spíše to taková jako stabilizace. Zajímalo by mě, jak je to na ostatních platformách. Přijde mi, že tohle jako uniká, že na ostatních platformách jako nikdo se nesnaží jako vydávat tu technologii každý rok, moc tomu nerozumím. Mám svůj vlastní příběh, který bych tomu jako mohl přidat. Když pak jako Apple vydá svoje nový počítače s čipem M1, tak Microsoft samozřejmě nemá jinou možnost, než čekat do LTS, než jako vydá framework, který jako opravdu podporuje s tím long-term supportem ten nový typ čipů. Jo. Takže jo, teď to jako vyšlo docela hezky, takže rok čekáme a vlastně podpora třeba těch M1 čipů bude tadyhle v .NET 6 zahrnutá. Jo. Ale kdyby náhodou to zrovna Apple vydal za 14 dní, tak bychom asi čekali 2 roky, protože prostě Microsoft se rozhodl, že ten release cycle bude každý rok a z toho ještě ke všemu každý lichý rok bude jenom ten long-term support. No. A uvidíme, jak jim to dlouho vydrží. Každopádně teď to funguje tak, jak to funguje a musíme se s tím nějak jako smířit. Čemu ten .NET je jako zajímavý, nebo jaký jsou takovýho základní vlastnosti, proč nad tím přemýšlet? Je teda multiplatformní, to znamená, že ten tooling, co k tomu Microsoft dodává, a ten .NET jako takový jste schopni jednak využít a programovat v něm na Linuxu, já na něm pracuji na Macu, ale většina lidí na Windowsech, ale zároveň je to důležitý z pohledu hostování, že nemusíte prostě hostovat na Windows strojích, které jsou jako docela drahý, ale můžete hostovat normálně na Linuxových strojích, který vás asi vyjdou levněji a pro nějaký scénáře třeba právě těch cloudových služeb, kdy budete dělat třeba REST API, který budete chtít, aby nějak hezky škálovalo, tak třeba v nějakém AKSku nebo něčem takovým vám to prostě bude fungovat velmi, velmi dobře. .NET je generický, to je takový jako můj pojem, takový holec pojem, který já vždycky říkám .NET vývojářům, protože všechny ty aplikace se staví stejným způsobem. Jo? To je jako velká změna, že děláte konzolovou aplikaci nebo webovou aplikaci nebo jakoukoliv jinou, tak vždycky je tam nějaký prostě mechanismus konfigurace, dependency injection a nějakých dalších věcí, který funguje ve všech typech úplně stejně. To je docela hezký, protože vývojáři jako dokážou velice jednoduše přecházet mezi těmi jednotlivými, říkejme tomu třeba jako paradigma toho vývoje. A je úplně jedno, jestli zvolí nějaký architektonický vzor MVC, nebo jestli půjdou cestou nějakého Razeru nebo něčeho jiného. Pak je tu zajímavá rychlost. To v .NET frameworku taky neexistovalo. On to nikdo neřešil, protože .NET framework jako nepatřil zrovna mezi rychlé frameworky, jako zdaleka ne. Ať už z pohledu té prvotní kompilace, ať už z pohledu nějakého překladu na straně toho stroje, prostě rychlý to nikdy nebylo. U .NET Core nebo toho nového .NETu je to jinak, tam opravdu Microsoft na tu rychlost dbá a chlubí se tím, takže vždycky, když vyjde nová verze toho .NETu, tak automaticky vyjdou nějaký benchmarky, které ukazují, jak je to super rychlý, co všechno zrychlili. A je to tak, že občas zrychlí třeba tu just-in-time kompilaci, někdy zlepší chování garbage kolektorů, někdy zase vylepší ty knihovny, které jsou pod tím, nebo změní implementaci. Takže tady opravdu, když někde bude běžet aplikace napsaná v .NETu, tak tím aktualizováním, třeba když budete skákat po těch LTS verzích, když nic jiného, tak tím získáte lepší performance. A zpětná kompatibilita tam je zachovaná, ale samozřejmě čas od času se stane, že některé věci zpětně nefungují. A teď už se to stává spíš méně než z začátku, když ten framework prostě jako byl v takovým tom bouřlivějším vývoji. Teď už je to fakt jako stabilizace spíš. Je modulární, je to vymyšlený tak, že celý ten framework, jako ten balík těch věcí, co tam máte, tak ten se skládá z nějakých balíčků. No, to podobný systém balíčkování, jako asi znáte třeba v Javě nebo v něčem jiným. Ty balíčky se zabalují, v podstatě to zip balíček, akorát to má příponu NPKG a má to tam nějaký metadata v sobě zahrnutý. Ty balíčky se potom sdílí v centrálním repozitáři, což je nuget.org, a aplikace, který vy pak stavíte, tak vy si tam prostě nareferencujete nějakou takovouhle závislost z toho globálního repozitáře, z toho se vám stáhne ta daná závislost, rozbalí se vám. No vlastně je tam DLLka, která je nějakým způsobem zkompilovaná, můžete s tím pracovat. A celý ten .NET je vlastně postavený takhle, takže vy byste jako nemuseli vzít celý ten workload, ale mohli byste si vzít jenom malinký části toho .NETu a použít jenom to, co vás opravdu zajímá, což je na tom docela zajímavý. Původně se Microsoft snažil to fakt jako jít tady tou cestou, že to bude všecko jako rozstřelený na balíčky, jako to znáte třeba u JavaScriptových aplikací a u JavaScriptových frameworků,
Nicméně tam byl jako peklo s těma závislostma a to se úplně nedařilo vyřešit a pak zjistili, že to vlastně nemá takový přínos. Takže oni vlastně sice vydávají všechno ve formě těch balíčků, ale zároveň vytváří tak jako workloady, jako takový jako chumlé těch balíčků, který řeknou, tohle je na konzolové aplikace, tady ten balíček je na všechny webové aplikace, tady ten balíček je na aplikace, když budete chtít dělat okenní nějaký aplikace pro Windows. Jo. Takže oni to vlastně takhle zabalili, aby těm vývojářům usnadnili život. A myslím si, že to je ve finále dobře, protože ta modularita je sice tam důležitá, ale na druhou stranu už to jako nepotřebujete, prostě potřebujete rychle postavit nějaký web, tak tam máte milion závislostí, který pak řešíte a to tady prostě není potřeba řešit. Tak, budoucnost a budoucnost už tady opravdu je, to jsem vždycky ujišťoval vývojáře, říkám, hele, jako ten .NET Core jako má budoucnost, jo? To není tak, jako, že tady bude .NET Framework a .NET Core jenom na nějaký jako hraní, ale je to tak, že opravdu ta budoucnost patří tomu novému .NETu. Teď už bych to mohl škrtnout, protože už to každý víceméně ví, ale pro vás to může být jako pořád docela důležitý. Tak, teď se trošku přesuneme do té fáze jakoby programování. Jo? Teď jako z pohledu programátora, když budu chtít do .NETu něco vyrobit, tak je tam několik jako vrstev, se kterými se pracuje. Na té úplně nejnižší vrstvě je něco, co se označuje application host, který vlastně funguje akorát tak, že se pokusí najít správnou verzi runtimeu a nad tou verzí runtimeu pak spouští DLL knihovny. Ty DLL knihovny jsou vlastně váš skompilovaný kód, takže pak si ještě ukážem to workflow. Ale je to v podstatě mechanismus, který se snaží očuchat si nějakou část té vaší aplikace, zjistí, hele, tohle má běžet na novém .NETu verze 6, tak najde správný runtime verze 6 a do toho runtimeu prostě loupne tu vstupní DLLku, což tam typicky je nějakým způsobem vždycky ten startup project a provede tu DLLku. Teďka vlastně to programování postavení na .NET Core Class Libraries, abyste samozřejmě nemuseli psát od začátku věci, jako jsou nějaký cykly, nějaký listy a takovýhle věci, tak máte dispozici relativně mohutný framework, být modulární, který vám tyhle ty všechny věci nabídne a vy už prostě stavíte tu vaši aplikaci jako takovou s podporou těch knihoven, který tam máte. A to jsou .NET Class Libraries. Jich je docela dost. Zase snahou bylo, aby ty knihovny nebyly úplně zbytečně nafouknutý, takže tady opravdu těch posledních letech to Microsoft udělal tak, že udělal trošku menší tu knihovnu, aby ta vypublikovaná aplikace nebyla nějak jako extra velká. S tím k tomu se vážou ještě nějaké optimalizace, to teď asi není podstatný. Ale vlastně v konečném důsledku je to udělané tak, že vy, když tam něco chcete, tak si to tam prostě připojíte skrz ty NuGet balíčky. No a nad tímhletím základním, nad tuhletou základní sadou knihoven pak většinou nechcete stavit jenom konzolové aplikace, které před chvilou stávají nějaký data nebo dělají nějakou pravidelnou rutinu, ale chcete třeba udělat aplikaci webovou, takže vlastně ještě nad tím máte webový framework a ten webový framework vám nabízí různé možnosti, jak můžete stavit tu webovou aplikaci. Samozřejmě nad tímhle nemusí být webový framework, můžou nad tím být nějaký balík DLL knihoven, který vám umožní postavit třeba ty okenní aplikace nebo něco jiného. Ten proces, nechám vás teď jako prohlídnout trošku ten obrázek, mezi tím se napiju. Ten proces je teda takový, že vy si programujete ve Visual Studio nebo v nějakém jiném prostředí. Tohleto Solono, tak to je solution, prostě nějaké řešení, ve kterém děláte, programujete. V určitou chvíli si to necháte zkompilovat a vy tou kompilací docílíte toho, že vám z toho vypadne skrz compiler, který se označuje jako Roslyn, nějaká DLLka nebo exáč, to záleží pro jakou je tu platformu, když je to samozřejmě pro Mac nebo pro Linux, tak z toho nevypadne exáč, když je to pro Windows, tak vypadne jeden balík třeba jako exáč. Ale jako principálně je to pořád stejný kód, je to takzvaný Intermediate Language nebo Microsoft Intermediate Language, se kterým se pak hezky pracuje just-in-time compileru. Takže vlastně máte hromadu těch DLL knihoven, to je nějaký publikační balíček, vy ten publikační balíček vezmete, položíte ho na nějaký webový server. Na tom webovém serveru by měl být nainstalovaný ten daný runtime, na kterým to má běžet, anebo je druhá možnost, že už součástí toho balíčku je i ten runtime. To jsou jako dvě možnosti publikace, tomu se ještě taky dostaneme. No a v konečném důsledku na tom webovém serveru, třeba v případě
případě Windows serveru tam je ISko většinou. To ISko buď to forwarduje požadavky na ten interní server Kestrel, který má v sobě zadrátovaný ten webový projekt, anebo tam je nějaký in-process hostování, kde to ISko si to zahostuje jako podproces, tu vaši DLLku, a předává tam ty jednotlivé požadavky skrz nějaký modul, který prostě musíte mít nainstalovaný na tom webovém serveru. Takže v konečném důsledku je tam just-in-time compiler, který vlastně sbírá ty jednotlivé DLLky tak, jak potřebuje, a kompiluje za běhu. A ještě do toho pak vstupuje, ono je to tady jako samostatná větev, že se to týká takzvaných UVP, neboli univerzálních aplikací ahead of time kompilace. To se netýká těch webových aplikací, ale týkat se jich to bude, protože teď nově Microsoft teda víc tady tím začal experimentovat a byl vlastně k tomu, že může některé věci třeba zkompilovat ještě před tím samotným nasazením na web, aby to bylo optimalizovaný pro start, a pak naopak může dělat ještě nějakou dodatečnou kompilaci už za běhu na základě nějaký analýzy toho kódu a na základě toho, co se vlastně v té aplikaci potřebuje. Takže ty části, co se pak provádějí nějakým způsobem častěji, tak ty jsou kompilovány separátně nějakým optimálnějším způsobem, tak aby ten just-in-time compiler, když to zkompiluje, tak aby ten běh byl rychlejší. Takže to je takový jako zajímavý proces, který jako u tohle typu asi jazyka vás úplně nepřekvapí. Tak, jak jsem říkal, jsou tady nějaký takzvaný NuGet balíčky, takže zase jsme u toho stavu, že mám tady to svoje vývojářské prostředí, tak to svoje vývojářské prostředí mám takzvaný slušně, což je celý ten můj. Nechci záměrně použít slovo projekt, ale celý to řešení opravdu. A to se skládá z několika projektů, takže může tam být projekt, který tvoří nějakou tu prezenční vrstvu, řekněme, pak tam může být nějaká knihovna s infrastrukturníma záležitostma, může tam být domain layer plus nějaký další knihovny, může jich tam být třeba 100, což typicky bývá. No a vy pak ve chvíli, když chcete, tak dáte vypublikovat celý to řešení, celou tu solutionu, což zpravidla znamená, že se tam najde ten spouštěcí projekt, v tomto případě je to Web UI. Ten spouštěcí projekt je vlastně postavený tak, že má závislosti na těch ostatních knihovnách. Takže ten Web UI řekne, hele, já mám závislost na infrastructure řekne, já mám závislost na application. A když se tam vytvoří strom závislostí, všechno, co je potřeba, se zkompiluje do těch DLL knihoven, to je tady ten proces, takže vlastně co se proje z projektu, se stane DLL knihovna. No ale máte dvě možnosti, buď tohle ty vykompilované DLLky právě vezmete a posadíte to na nějaký stroj a tím to vypublikujete, a nebo je druhá možnost, že vy kromě těch DLL knihoven z toho můžete vytvořit NuGet balíček. Že vlastně každý ten projekt je vlastně samostatným balíčkem, no a výhodou toho balíčku je, že opak můžete sdílet s jinýma vývojářema. Když si třeba představíte, že budete stavit webovou službu, nějaké webové API, tak je jasný, že budete potřebovat nějaké kontraktní třídy. Jo? To znamená třídy, které používáte pro serializaci, deserializaci třeba do JSONu. Jak si ty třídy prostě hodíte do samostatného projektu, z toho projektu vypadne DLLka a NuGet balíček, vy ten NuGet balíček pošlete kolegovi z nějakého jiného týmu, no a ten kolega pak může udělat tu věc, že když bude dělat třeba klientskou část, která bude konzumovat to API, tak si tam nareferencuje ten váš balíček a už tam má ty třídy, ty kontrakty a může třeba deserializovat to, co mu tam posíláte v tom JSONu. Takže na tom je postavený princip těch NuGet balíčků a to se používá v .NETu hodně, na tom jako bez tomu se nedá v podstatě vůbec vyhnout, ten systém balíčkování. Mimochodem, tam ten systém balíčkování buď jako řídíte se nějak explicitně, to znamená, že si opravdu nastavíte, jo, z tohohle chci vyrobit ten balíček, chci, aby mi to z toho vypadlo, a pak si to chci někam nasadit a zahostovat, buď to veřejně, nebo třeba v nějakém firemním repozitáři, anebo se to děje jakoby bez vašeho vědomí, a to je vlastně proces, kdy tu aplikaci vyloženě jenom chcete vypublikovat a nasadit prostě na nějaký stroj. Ale je to pořád to samý. Tak, jak vypadají ty workloady? Ty workloady jsou nastavený tak, že máme teda nějaký ty .NET class libraries, to si opravdu představte jako to základní SDKčko, který mi dá k dispozici různý ty listy a slovníky, já nevím, jakou kryptografickou knihovnu, v záležitosti kolem identity, JSON serializaci, všechno, na co si vzpomenete a co běžně potřebujete. Nad tím vším pak běží hromada tady těch modrých čtverečků a tyhle ty modré čtverečky pak používáte k vývoji buď to konzolových aplikací, což by bylo tohleto, to znamená, je to nějaký generický host, to si představte jako třídu, do které zaregistrujete veškerou konfiguraci aplikace, typicky nějaký logovací framework, dependency injection, nějaký IOC, tedy container,
plus konfiguraci, která je nejčastěji v JSON souborech, ale můžete použít XML nebo iné soubory nebo cokoliv jiného. V případě webových aplikací se ještě používají middleware a endpoint routing, ale o tom mluvit nebudu, protože bych to teď zbytečně komplikoval. No, abyste nemuseli právě pátrat po tom, z čeho to poskládat, tak existuje takzvaný Web SDK Workload, to znamená, že ten projektový soubor, že mu jenom řeknete, hele, chci dělat web, a všechny tyhle ty věci, co tady jsou, vám to automaticky prostě připraví a nachystá a vy nemusíte vyjmenovávat těch 1000 balíčků, který potřebujete stavět. A hezký na tom je, že ta infrastruktura je sdílená pro ty webové aplikace, takže vy jste vlastně schopní v jedné solutioně nebo dokonce i v jednom projektu, který se vlastně spustí a nasadí na nějakou mašinu, tak vy tam vlastně jste schopní stavět tu aplikaci třeba pomocí MVC, paradigmatu, můžete tam použít Razor Pages, což se zase staví trochu jinak. Zároveň tam může běžet třeba nějaký restový API, gRPC služba. Jo, může tam toho běžet prostě víc najednou a všecko je to v tom jednom projektu, protože je to takhle prostě vymyšlený, takhle univerzálně. No a tohleto jsem trošku okrajově zmínil, to se nebudeme dlouho zdržovat, je to publikace, je to ta fáze, kdy mám prostě svůj kód aplikační a teď se rozhodu, jak to vypublikuju na nějaký webový server. To znamená, jedna možnost je, že vypublikuju pouze ty DLLky, ty binárky, který tvoří tu aplikaci, takže vytvořím velmi malinký balíček, ale ten malinký balíček bude v podstatě nasaditelný na jakýkoliv stroj. A jedno, jestli to bude Linuxový nebo Windowsový stroj. Podstatně je, že na tom stroji musí být, a to jsou tyhle ty čtverečky, nachystaný správný runtime. Takže ty balíčky jsou opravdu jenom moje aplikace a běží nad runtimem, který je nachystaný na tom stroji. Takže samozřejmě na Linuxu bude jiný runtime než na tom Windowsem stroji. Druhá možnost je, že si řeknete, já bych to chtěl vypublikovat kompletně, včetně toho runtimeu. To znamená, že kromě vaší aplikace, to jsou ty binárky, tam ještě přibalíte ten framework, včetně runtimeu. Prostě úplně všechno bude v tom jednom balíku. Takže to bude velký publikační balík. Vy už si vlastně při té publikaci musíte říct, pro jakou architekturu to má být vypublikováno, takže v nejlepším případě třeba řeknete, že to má být nějaký 64-bitový Windows. A ono vám to prostě nastahuje všechny ty balíčky, co potřebujete. Vytvoříte tam ty DLLky, vytvoříte velký balík a vy ten balík prostě vezmete a dáte ho na ten stroj, kam chcete, aby to běželo. Tady teda nevýhoda ještě jedna, krom toho, že je to velký publikační balíček, takže se u toho ten build server trošku zapotí a prožere vám víc build minut, pokud za ně platíte. Tak je tam ještě ta nevýhoda v tom, že vy, když to tady vlastně publikujete, tak tam zahrnujete i ten samotný framework nějaký verze. Takže když Microsoft vydá nějakou třeba bezpečnostní záplatu, tak vy musíte zase celou tu aplikaci vypublikovat, zahrnout do toho tu novou verzi frameworku s tou bezpečnostní záplatou a pak to hodit na ten stroj. Jo, to tady není, protože tady máte jenom tu vlastně surovou aplikaci a nějaký správce se může starat o ten framework a runtime, co běží na tom serveru. Takže on vlastně jenom pečuje ten samotný runtime s frameworkem a tu vaši aplikaci tam můžete nechat ležet, běžet a nemusíte se o ní v podstatě starat. A ona pak v nějaký moment prostě zhasne a startuje se nad tím novým runtimem. Tak, doufám, že tady to všechno bylo srozumitelné. A teď si asi říkáte teda, na čem budeme programovat. Je plno možností a rovnou vám řeknu, jaký možnosti si nevybírat. A první možnost je Visual Studio. To je to plnohodnotné prostředí, které je pouze na Windowsech. A pokud chcete na Windowsech programovat nějak jako začínáte s tím dotnetím vývojem, tak možná je to ta nejlepší volba, protože je tam všechno tak jako po ruce a srozumitelně nabídnutý. Druhá možnost je Visual Studio Code, který je multiplatformní a osobně ho nedoporučuju, protože on je hezký jako pro nějaký vývoj klientských aplikací, třeba v Reactu, ale není moc hezký pro ten .NET, nefunguje tam dobře IntelliSense, není to produktivní prostředí. Další možností je Visual Studio for Mac. Pokud byste nebyli na Windowsech, ale na Macu, tak tam máte Visual Studio for Mac. Silně nedoporučuju, protože asi jediný, kdo tohle to má rád, jsou vývojáři třeba Xamarin aplikací nebo do budoucna MAUI aplikací, různý webovky, pardon, mobilní aplikace, ale pro vývoj webový to není jako moc praktický. Ve skutečnosti tohle bylo původně Xamarin Studio, který Microsoft rebrandoval po tom, co koupil Xamarin a jenom přejmenoval to samotný studio a za ty 2 roky tam jako neodvedl zrovna moc práce a já jsem to na Macu jako zkoušel opakovaně použít, teď mi dávali přístupy na nějaký preview verze, ale
nemůžu jako říct, že by tohle bylo jako prostředí, ve kterém by se mi programovalo dobře. Takže za sebe já programuju v Rideru, který je taky multiplatformní a pomocí toho Rideru jste schopni vyvíjet ty .NET Core nebo nový .NET aplikace. Tak, existuje možnost, ptá se Petr Menšík, existuje možnost exportovat podobné balíčky do něčeho jako Linuxový nativní balíček přímo z IDE? Případně něco jako Flatpak nebo Container? No, přemýšlím, co vám to jako nabídne. No, nic moc vám to nenabídne. Kromě těch NuGet balíčků existuje možnost, to vám pak chci ukázat, vytvořit z toho .NET nástroj a ten pak můžete vlastně jako třeba na Linuxu nebo na Macu použít, ale je předpoklad, že tam máte nainstalovaný ten samotný .NET runtime. A pak vlastně jste schopni zavolat, to vám pak ukážu vlastně přes příkazovou řádku, jestli ten nástroj zavoláte. Ale není to jako balíček, který byste si do něčeho zapojili. Jo, téhle možnosti nevím a přiznám se, že Flatpak mi nic neříká, takže nedokážu asi říct. A tu druhou věc tu si ještě ukážem. Tak jo, pojďme se na to podívat. A teď nasdílím obrazovku. Tak, vypadá, že byste měli všechno vidět. A začneme něco malého tady kódovat. Tak první věc. Rozhodnu se, že chci naprogramovat něco v .NETu. Tak když napíšete .NET Core nebo .NET Download, musíte zákonitě dostat na stránky Microsoftu, kde oni mají .NET 5 a .NET Core. Jedno i druhý je vlastně ten nový .NET. Jak jsme si řekli, ani jedno z toho není ten vyloženě starý .NET framework. Tady je doporučení. Když si dáte All .NET Downloads, tak tady jsou nějaký starší, novější verze. .NET Česká je teď release candidate, příští týden teda vyjde finální verze. My budeme používat .NET 5. A na tu .NET 5, když chcete vyvíjet, tak vlastně na tom vašem stroji potřebujete SDKčko. To znamená veškerý ty nástroje. To SDKčko v sobě zahrnuje ten samotný framework, nebo spíš několik frameworků pro ten vývoj aplikací. Má to v sobě compiler, abyste byli schopni to, co nakodíte C#, abyste to dokázali zbuildit, vypublikovat. A má to v sobě ještě nějaký doprovodný nástroje. V případě, že byste dělali na Windowsech, tak je tady jako omezení v tom, že vy si sice nainstalujete na ten váš stroj tu verzi SDKčka, ale stejně ještě musíte hlídat, abyste měli minimální verzi Visual Studio. Jo. Pokud děláte na Linuxu nebo na Macu, tak tohle řešit nemusíte. Není to zase tak jako podstatný. Takže pokud bych chtěl verzi 5.0.4.2 SDK, tak bych si stáhnul třeba pro Windows X64 verzi, v případě 64-bitový, a musel bych mít nainstalovaný Visual Studio 2019 verze 16.11. Nebo jak bych si stáhnul verzi X64. Tak, to, co si nainstalujete, nakonec bude vypadat nějak tak, respektive, nebude to vypadat nějak tak. Výsledkem je, že když napíšete .NET do terminálu nebo příkazový řádky, tak by vám to mělo odpovědět s tím, že tady mám nějakou i nápovědu, takže nemusíte si jako ty příkazy ani pamatovat. A to zase vy, pokud děláte na Linuxu nebo na Macu, tak vás to asi jako nějak nepřekvapí tohleto. Tady vlastně při té práci s .NETem můžeme si nechat vylistovat všechny SDKčka, které tam máme, anebo můžeme dát info, bude jednodušší, vylistuje to úplně všecko. Kde já teda zjistím, jaká je moje aktuální verze SDKčka v té dané složce, protože v každé složce můžu mít jinou verzi SDKčka. Ty SDKčka v sobě mají i projektové šablony, takže když si třeba budu zakládat nový projekt, tak bude vypadat jinak projekt založený na SDK verze 5 a jinak bude vypadat projekt založený na SDK verze 6. Takže si jenom ujistím, že opravdu pracuji s verzí 5, můžu tady zjistit verzi toho host prostředí. O tom teď nebudu mluvit, to není podstatný asi úplně. A mám tady verze SDKček, které jsou nainstalované, a verze runtimeu. Runtime jsou tady označeny jako Microsoft .NET Core App, což je ten vlastně low-level framework, který slouží k vývoji víceméně těch konzolovek, nějakých nástrojů, nic víc na tom nepostavíte. A pak byste museli buď to do toho nareferencovat mraky balíčku, anebo abyste to nemuseli dělat, tak můžete použít tuhle verzi frameworku.
ten v sobě zahrnuje jak tenhle ten .NET Core, tak i ten webový ASP.NET Core. Takže tohle je velký webový framework pro vývoj těch webových aplikací. Mimochodem, mohli bychom se na to i podívat, jak to vypadá pak. Jasně, musím si otevřít nějaký prohlížeč. Tak, takhle vypadá pak ta instalační složka. Zase podle operačního systému to budete mít nejspíš někde jinde. Podstatně je, že tady ten nástroj .NET. Ten nástroj .NET si musíte přidat třeba v tom terminálu, aby ho to našlo. A na Windowsech se to předává asi do proměnných prostředí nebo do cest automaticky, to vím. A na Macu teď si myslím, že jsem si to tam musel přidávat. Takže to je základní nástroj. .NET je věc, která vám umí pak zkompilovat aplikace, zpublikovat aplikace i spustit aplikace. Umí to ty nejdůležitější věci. On v praxi ten .NET udělá to, že se tady koukne do adresáře host, načte si to tadyhle nejvyšší verzi tady toho souboru libhost fxr lib. A z toho hostu on zjistí, jakou verzi runtimeu poběží ta vaše daná aktuální aplikace. Tady má pak samotný SDKčka, takže tady v tom SDK, když se kouknete, tak jsou tady nějaké nástroje, které se dají používat a spouštět. Je tady sekci runtime, jsou samotný nějaký runtimey, ale tam nejsou asi kompletní. Myslím, že tohle je taková spíš matoucí složka. A ty runtimey jsou ještě hozeny někde tady, v tom rozlinu. Jo, tady ještě bychom našli runtime, který bychom pak mohli přímo třeba ručně spouštět, což se jako někdo moc nepotřebuje dělat. A ve složce shared jsou frameworky, takže tady máme ten nejnižší jako framework, který to umí nejméně. A zase se můžeme podívat tu verzi 5, co tady budu ukazovat. Takže vidíte, že je to hromada DLL knihoven. Jsou to prostě DLLky, které jsou předkompilované zase pro tu moji architekturu toho daného procesoru, aby fungovaly nějak tak jako optimálně, co nejoptimálněji. A pak bych tady měl mít webový framework, tak se koukneme zase na balíček, co v tom je. Tak je tady verze 5. A zase je tady hromada DLL knihoven. Ale všimněte si, že tady Microsoft ASP.NET Core začínají názvy těch knihoven. Takže vlastně tohle všechno to jsou nějaké části toho webového frameworku. Každý tady ten balíček, co vidíte, je vlastně dohledatelný i na internetu jako NuGet balíček. Takže pokud bych tady udělal tohle, bych napsal NuGet. Zjistíme, že opravdu existuje NuGet balíček, Microsoft ASP.NET Core Authorization, který bych si mohl třeba do konzolové aplikace separátně stáhnout. A jako stahovat to separátně nemá moc smysl. Výjimečně by se mohlo stát, že tam bude prostě nějaký bug v tom nebo něco takového, budete chtít nějaký patch, tak byste si mohli aktualizovat ten balíček na tuhle tu vyšší verzi, ale většinou se to nemusí dělat. Ale chtěl jsem vám ukázat, že je to fakt jako z těch balíčků, jenom to tady prostě máte nalifrovaný v jedné složce a nemusíte se o to moc starat. Tak, to jsme si představili, co se nám tam nainstalovalo. A chci založit nový projekt, tak buď to udělám v tom IDEčku, to znamená nějaký Visual Studio nebo něco jiného, nebo pomocí té příkazové řádky. Když napíšu .NET new, tak mi to řekne, co všechno můžu založit za druhy aplikací. Ale je to hezky vidět tady na tom přehledu. Jsou tady aplikace webové, což jsou tady ty všechny ASP.NET Core. To je to, co nás tady dneska bude hlavně zajímat. Pak jsou tady nějaký třeba testovací projekty, kde si můžete vybrat několik testovacích frameworků. Je to prázdná šablona, která nic moc neumí, jenom je tam prostě připravený nějaký slepý unit test a zahrnutý nějaký závislosti podle toho, jaký si vyberete ten framework pro testování. Dneska v .NETu asi nejrozšířenější je XUnit, bych řekl. No a pak jsou tady nějaké věci, které většinou ani .NET vývojáři moc často nepoužívají a nemá smysl se jimi moc zabývat. Tak pojďme si to vyzkoušet. Teď si tady musím někde najít tu moji složku, abych se do toho mohl pak dívat průběžně. A tady jsem si udělal open alt. Tak co uděláme? Já bych tady mohl udělat složku, která se jmenovala třeba konzolovka. Ukázali tu konzolovou aplikaci. A pak budeme dělat něco dalšího. A to začne od té konzolovky, která je tady nejprimitivnější a dá se na ní ukázat, jak je to celý vymyšlený. Takže v takovém případě udělám .NET new konzole a vytvoří mi to, nebo vytvoří. On to prostě vezme tu šablonu a nakopíruje mi to tady do té složky. Vytvoří mi to CSPROJ soubor. Ten CSPROJ soubor je projektový soubor, který obsahuje informace o tom samotném projektu. A
A protože jsem neuvedl název toho projektu, tak to vzal název složky a pojmenoval to konzolovka CSPROJ. Můžu si to otevřít v Rideru rovnou. Jak říkám, tady budu používat ten Rider, který je za pár korun, mají dokonce nějakou jakou politiku, že první rok to stojí nějaký peníze a pak další roky vám tu cenu snižují, takže je to prostě zapakatel proti tomu, co má Microsoft. A musím říct, že z mojí zkušenosti ten Rider je oproti tomu Microsoft Visual Studio i mnohem plynulejší a pracuje se mi s ním výrazně líp. Tak, když si najdu tady na ten soubor, tak to, co tady teďka vidíme, ten CSPROJ, jo, to je to základní nastavení toho mýho projektu. A tady ještě udělám možná nějakou rychlou úpravu, co mě tak napadá, abyste viděli líp ten text, tak zkusím tady zvětšit trošku písmo, abyste na to líp viděli. Tak, aspoň takhle. No a je tady vlastně řečeno, že chci programovat na microsoft.net.sdk, to je to základní SDK. Kdybych chtěl dělat webovou aplikaci, tak bych tady napsal .web. Jenom důsledky, jaký to má. Tady je dependencí, se vidím tady závislost na verzi .NET 5.0 a používám to na ten základní framework. Kdybych tady napsal .web a dal jsem uložit, se mi to celý zvaně restorne. A v těch frameworkcích vidíte dva. Jednak je tady ten základní a jednak je tady teda ten webový framework. Jak jsme si ukazovali v té složce, tak mám prostě k dispozici větší arzenál těch funkcionalit. Já to zatím nechám v této podobě. A u konzolové aplikace je vždycky jenom řečeno, že to má běžet teda na .NET 5. Pokud bych tam neměl .NET 5.0, ale 5.1 nebo 5.2, tak se to umí automaticky svepnout na tu vyšší verzi. Jsou tam nějaké možnosti, jak se to dá upravit to chování, ale zase pro nás asi to není nějak důležitý. To, co vidíte tady, to je programovací jazyk C#, ten jste asi přišli do styku, ale je to asi dost podobný třeba C a dalším jazykům. Objekt orientovaný jazyk. Hodně věcí tam pak Microsoft začal přidávat do toho C# desítky, že už to moc jako objektově orientovaný jazyk někdy ani nepřipomíná, ale principiálně to, co tady vlastně děje, je to, že mám tady třídu program.cs, statickou metodu main, a to je vlastně ta základní metoda, kterou hledá samotný runtime, když chce provést tu DLLku, kterou mu podstrčím. Takže já mu řeknu, hele, runtime, tady máš DLLku a on se do ní podívá a hledá tam tuhletu metodu main. Kdyby tam žádná nebyla, nebo tam byla víckrát, tak mi to samozřejmě nepůjde spustit. Ať já to tady udělám z tohohle rozhraní, nechám to zbuildit, teď to vlastně kompiluju. My jsme se podívali nahoru přes ten balast, tak tady vidět, že se používá nějaký msbuild tool. Jo, ten msbuild se stará o tu samotnou kompilaci. Úplně toho samého bych dosáhnul, kdyby v příkazový řádce napsal .NET build a název toho projektu. No a to, co se stane, je, že mi z toho vypadne složka bin. Složce bin je debug, protože jsem v debug modu. A tady je .NET 5.0, protože mám .NET 5.0 framework. A tohle, co tady vidíte, tak to je vlastně to, co mi tvoří tu konzolovou aplikaci. No, to je moje konzolová aplikace, která už je v té zkompilované podobě. A vidíte, že ji tvoří jedna, která DLLko. To DLLko, to je vlastně tohle ten zkompilovaný kód do toho MSIL. Pak tady jsou nějaký JSON soubory, to jsou soubory určený pro runtime. Pro runtime je hlavně důležitý na ten soubor, ve kterém je řečeno, nad jakou verzí .NETu to má běžet. Takže ten runtime se na to koukne a řekne, hele, super, má to běžet na .NET 5.0.0, musí mít minimálně tuhle verzi, má to běžet nad tím základním frameworkem. No a on se prostě koukne na ten disk, jestli tam ten framework má. Pakliže bych měl zabalený ten runtime v tomhletom balíčku, tak by tam tahle informace, pokud by ani nebyla, a vzal by ten přibalený runtime. A jinak pomocí příkazu .NET bych teďka mohl tu DLLku tomu prostě předhodit. Konzolovka.dll. A když se podíváte, tak ten program.cs jenom udělá konzole v writeline hello world, takže neudělá to nic jiného, že to vypíše hello world. Mohl bych udělat i jinou věc. Musím se dostat někam sem. Tady mám vlastně seznam těch souborů. Mohl bych udělat i .NET run, což udělá něco podobného, akorát to ještě předtím zkompiluje. Takže on si to zbuildí, hodí si to do té složky debug.NET 5.0 a pak to vlastně teprve spustí. Víte, že výsledek je stejný, ale čas je tam delší.
Ale jako většinou, když už děláte v tom IDčku, tak pracujete v tom IDčku a vlastně tady ty rutiny děláte taky v tom IDčku. A to, co jsem vám teď ukázal, je dobrý třeba, když si chcete někde stranou spustit třeba restový API a tady v tom IDčku pak bušit nějakou klientskou část, která vám s tím bude komunikovat a nechcete to mít všechno otevřený v IDčku, protože vám to zbytečně bude žrát paměť. Tak, tohle je konzolová aplikace. A teď je tam takový malý trik, když si tady dám vlastnosti, tak já tady můžu jít do sekce NuGet, říct, že chci vygenerovat balíček během buildu. Takže se mi tady vlastně v CSPR vytvoří nový řádek, jenom generate package on build. A když to zbuildíme znovu a půjdu zase do té složky, tak se můžete všimnout, že mi tady přibyl soubor konzolovka 1.0.npkg. A tohle je vlastně balíček, který bych mohl teďka vzít a nějakým způsobem ho nazdílet s někým jiným a ten někdo by si s ním mohl něco dělat. Může by to mohl být třeba balíček, který obsahuje nějaký užitečný třídy, tak se může pak nareferencovat do svého projektu. Nareferencoval by to tak, že by šel sem, tady by napsal, že chce mít nějakou novou item grupu a řekl by, že chce zareferencovat balíček s názvem. Item by se jmenoval zrovna konzolovka, ale to už já tady mám, tak tady řeknu třeba Newton.json. Teď by se mi nabídly verze Newton.jsonu a Newton.json je zrovna nějaký serializer. Tím, že jsem si ten balíček do toho projektu nareferencoval, tak bych ho měl vidět tady v závislostech. A ne tady, ale v balíčcích. Jo, mám tady 13.01. Ty závislosti se pak jako různě transitivně mezi sebou dotahují, takže kdybych tady použil něco složitějšího, třeba Microsoft, Microsoft.extensions.think bylo takový nejlepší. Nový verze, nebudu dávat preview, ale pětku. Jak se můžete všimnout, že on si vlastně stáhnul verzi 5.0.0, ale tady pod tím on vlastně potřebuje ještě nějaký závislosti, tak tady má třeba Extensions Configuration Abstractions a ten třeba má zase ještě závislost na Primitives, tady to má zase případně nějakou další závislost a takhle to jde dál a dál. A pokud tam jsou různé verze, tak ten vyhodnocovač, co tam zatím je, tak by se měl postarat o to, že by ty závislosti se měly správně postahovat a neměl by tam být žádný konflikt. Pokud to nejde, tak vám to vynadá, řekne vám to sorry, tuto závislost nemůžu stáhnout, třeba protože mi tam něco jiného chybí a nezbyde vám pak jiná možnost, než to opravit. Tak, to jsme si ukázali princip těch samotných aplikací. Na té konzolovce nic moc zajímavého není. A uděláme z toho něco chytřejšího, nebo chytřejšího, tomu moc chytřejší nebude. A tady nechám vytvořit nový GUID, jo, budete umět vytvořit nový GUID. A teď udělám takovou úpravu, že já tady vlastně řeknu, že chci zabalit tuhletu věc jako tool, to znamená nějaký nástroj. A musím uvést nějaký tool command name. A ten se bude jmenovat new GUID. Znamená, že mým cílem je vytvořit nástroj, který si může jakýkoliv vývojář třeba ve firmě nebo kdekoliv nainstalovat do svého počítače a pak příkazový řádce zavolat new GUID a tím vlastně ten nástroj vyvolá. V tomhle případě nám to teda zobrazí nějaký náhodný GUID. Tak, když to teďka tadyhle promázneme, abyste viděli, co to dělá, ty binárky zlikviduju, dám tady nový build, tak ono to opět vyrobí ten NuPKG a na první pohled vypadá stejně, jak říkám, je to ve skutečnosti zip, kdybych to jako rozbalil, dal si tu práci, tak ve finále zjistíte, že tam jsou nějaký metadata, nějaký takzvaný NuSpec file, který popisuje v XML, prostě jak se ten balíček jmenuje, jak se má jmenovat ten příkaz, nějaký další věci. Ale to, co já teď můžu udělat, že si ho nainstaluju. Mocí .NET Tool Install, na čem global, říkám, že chci mít globální nástroj. Můžete mít nástroje, které se vážou třeba na nějaký projekt. To znamená, že na tím projektem můžete vyvolávat nějaké rutiny. Tohle bych měl jako globální nástroj, protože GUID si můžu chtít nechat vytvořit kdykoliv se mi zachce. Takže řeknu, že chci instalovat globální nástroj, teď musím říct název, to jsem ho teda pojmenoval hodně blbě, konzolovka. Název konzolovka je převzatý z názvu projektu. Jo, eventuálně bych mohl chtít ho změnit, tak bych pak šel tady někam a tady bych změnil ID toho balíčku. Kdybych to spustil tady té podobě, tak by to mělo vynadat,
a řekne mi to, nepovedlo se najít balíček konzolovka. A je to proto, že on hledá v tom globálním repozitáři a tam ho nenajde. Jo, takže já mu musím říct, že chci ten balíček dát z jiného zdroje a pustit se z téhletý složky. A to už by měl být úspěšnější, řekne, že ho úspěšně nainstaloval a že ho můžu vyvolat pomocí new GUID, takže když se to vyklíruju, tam to je new GUID, tak mi to vygeneruje nový GUID. Samozřejmě ty nástroje můžou dělat miliony jiných věcí, ne zrovna takovouhle hloupost. A těch nástrojů pak jako v praxi můžete používat celou řadu. Některé ty nástroje vytváří přímo Microsoft, jsou to diagnostické nástroje, takže můžete třeba sledovat běh aplikací, nějakou jejich komunikaci, chování, no a nebo můžete používat nějaký vlastní nástroje. Já mám třeba oblíbený nástroj finance, který mi umí kouknout se do banky, co tam mám za poslední transakce, nebo nějakou fakturaci, abych měl rychle vyřízenou, na takové věci. Já tohle třeba používám. Tak, to jsme si ukázali konzolovku. To bylo velmi jednoduché na rozjezd. Teď si ukážeme nějakou webovku. A uděláme web a uděláme to, co možná znáte třeba z jiných platform, jak vypadá mají MVC aplikace a pak se koukneme třeba na tu WebAssembly. A nebo víte co, místo MVC se koukneme na restový API, to je asi použitelnější. Tohle jo. To už jsme za Zenitem. Webres napíšu třeba. Mohl bych to vytvořit v tom rideru, ale tady je to rychlejší. Udělám webové API. Je vlastně v té verzi .NET 5 je to udělané tak, že vy při vývoji těch restových API používáte MVC framework od Microsoftu, respektive nějakou jeho podmnožinu. Ale je pravda, že už teďka do té dotné česky přidali i variantu, jak ty API můžou vypadat jako minimalističtěji. Už nemusí být takhle složitý. Ale já vám to záměrně chci ukázat v té složitější verze, abyste viděli ty souvislosti tam. Takže zase tady máme CSPROJ soubor. Ten CSPROJ soubor má ale to webový SDKčko. To je první rozdíl. Jedeme na .NET frameworku verze 5.0, pak je tady nějaký dodatečný NuGet balíček, který tam má vykreslit takovýto Swagger UI. Tak v program.cs, v té metodě main, je tady teďka nějaký složitější psaní. Vytváří se tady něco, co se označuje jako ten defaultní host builder. A ten host builder slouží ke konfiguraci třeba toho projektu. Takže se tady dají pomocí configure services skonfigurovat nějaký servisy, co budete používat v IOC kontejneru, nebo je tady logování, a konfigurace a takovýhle další věci. No a tady je řečeno, že se má použít třída startup. No, to znamená, že tady mám ještě třídu startup.cs a tam má metodu zase configure services, kde se teda registrují nějaký buď to vaše, nebo nějaký jiný služby do toho IOC kontejneru, protože celý ten framework je postavený na nějakým interním IOC kontejneru. A pak je tu configure metoda, která slouží k definici toho, jak se mají ty webové požadavky odbavovat, protože my tady máme vlastně webovou aplikaci, byť je to teda nějaký REST API, tak je to webová aplikace. Důležitý je, že tady je třeba část add controllers, co tam přidává nějakou sadu služeb. Já to i schválně spustím, abyste to viděli, jak to vypadá po tom debugu. A pak je tady nějaká teda část, která říká, namapuj mi ty kontrolery. To znamená, pomocí nějaký reflexe se najdou všechny kontrolery a ty kontrolery pak jakoby slouží k poskytování těch dát. Než to spustíme, abyste si udělali trošku představu, co to dělá, tak já to spustím takhle v debugu. Všechny ty prostředí mají ten debug takhle integrovaný, takže není potřeba nic nastavovat, automaticky se to spustí. Debug modu. Tak a tady nám to akorát vypsalo, že web tam není, no to je v pohodě, to by nám nemuselo vadit. Protože on opravdu ještě není. A první, kam nám spadne do prvního breakpointu je tady hled, to znamená v program.cs, tady v té metodě main se mi ve finále provolá, tady to create host builder a tady je řečeno teda, že se má použít tady ta třída startup. Tu to musí vytvořit. To ještě není tady vlastně zapojení dependency injection, takže to se mi vytvoří nějakou reflexí. Provede se konstruktor, to tam jsem breakpoint nedával, to je jasný. A pak tady mám configure services a tady se mi právě registrují ty jednotlivé služby. Tohleto service collection, tak to jsou vlastně už ty servisy zaregistrované do IOC kontejneru.
Víte, je to Moloch docela, už je jich tam docela dost, je jich tam 76. My jsme to takhle trošku zvětšili, tak byste tady viděli, co to je. Jo. Jsou to nějaké věci kolem třeba konfigurace. Tohle typicky kolem konfigurace, je tam automaticky logování připravený, nějaký takovýhle srandy, routovací mechanismus. Samozřejmě, když tady dám další řádek, tak to Add Controllers tam nabuší další služby, že MVC framework je docela velký, tak vidíte, už jich tam 167. Jo. Už tam jsou nějaké věci, které souvisí s tím MVC frameworkem. Jo. Nebudu to rozbalovat. No a pak to přepadne tady do té konfigurace pipeline, kde se teda řekne, co se má s každým požadavkem stát. A tady je řečeno, že každý webový požadavek, který přijde do té aplikace, že se má vždycky zkontrolovat, jestli jsme na development prostředí, pak je tady nějaký handler na výjimky, ověří se, jestli to náhodou není dotaz na ten Swagger, že by se vykreslil UI, provede se redirection na HTTPS verzi, případně pokud by tam byla, tak se učiní autorizace a namapuje to na kontrolery. Tak, když to nechám proběhnout, tak tady asi pravděpodobně ani nic nebude, nebo je tam jeden endpoint, koukám nějaký výchozí, tak automaticky to vygeneruje nějakou dokumentaci. Tu dokumentaci to vygeneruje na základě toho, co to objevilo v tom projektu. Je tady weather forecast, a to sice proto, že tady mám weather forecast controller. On vlastně při tom startu objevil na ten controller. A ten controller má URL, ta URL, abych to trošku jako srozumitelně napsal, že tady třeba být weather, jako počasí. To není úplně jako rest endpoint, jo, ale to nevadí. Nebo to můžeme udělat. Takže je tady vlastně kontroler, ten kontroler ono to dokáže objevit, najde to jednotlivý metody, to znamená najde to tuhletu metodu a zjistí, že má být obsluhovaná HTTP metodou get, za předpokladu, že ta relativní cesta je temperatures. Takže když to teďka spustím znovu, teď už to můžu spustit v plném módu, nemusí tam být pořád ten debug spuštěný. To mi to zase zkompiluje, už to vidí ten nový endpoint, protože je to get, tak to můžu klidně zavolat z prohlížeče. No a vrátí mi to data. Jednoduchý rest endpoint. Jo, na tom nic moc zajímavého není. Co tady si můžete všimnout je, když tady schovám tyhle ty statické data, tak je tady vlastně konstruktor a je tady do toho konstruktoru přidaný e-logger. To je vlastně servisa, která je tam automaticky dostupná, kterou tam má vývojář k dispozici a je to vlastně ten logovací mechanismus. Já tady můžu do toho logru třeba něco napsat na úrovni information. A když to teďka zase nechám provést, tak zavolám temperatures. Pouknu, tak tady mám výsledek z toho logu. No, to, co jsem tam napsal, tak mi se mi tam propíše. A vy si samozřejmě můžete určit, jestli ten log proteče do nějakých souborů, jestli to bude nějakým Windows event logu, nebo jestli to budete mít odesílaný někam do databáze, nebo do nějaký jiný rychlejší služby. Tak, to je vlastně celý princip těch restových API. Teď bychom se mohli bavit jako konkrétně, jak tam co udělat, ale jako pro vysvětlení myslím, že stačí. Je tady zase stejný program CS, je tady konfigurace ve startupu a vlastně endpointy si definujete pomocí kontroleru. A vlastně neděláte nic jiného, než že vytváříte nové metody a do těch metod pak přidáte nějaký kód, který teď tady taky neřešíme. Pro zajímavost, co bych teď mohl třeba udělat, je, že bych tady chtěl mít databázi, tak tady trošku třeba nakousneme ORMko, tak to můžu udělat taky velmi jednoduše. Mám si tady složku data. Udělám si tady třídu, která bude reprezentovat nějakou teplotu, dám jí primární klíč, který bude typu integer a dám tam nějakou hodnotu. To je jedno, teď mám nějakou podstatný, co to všechno bude nebo nebude umět. No a když budu chtít tady pracovat s databází, tak si na referenci balíček, který to umí. A takže si přidám Microsoft Entity Framework Core. Zase pokud jste slyšeli o Entity Frameworku, tak existuje i ekvivalent Entity Framework Core, který už je dneska o něco mocnější a který je určený právě pro ten nový framework. A já můžu se připojit na SQL server, mohl bych si tady připojit nějakou MySQL databázi, je tady plno providerů, ale já teď pro naše demo účely použiju in-memory
řešení, to znamená, že se mi v paměti vyrobí nějaká jakoby databáze, byť nebude mít ty vlastnosti těch relačních databází, nějaká referenční integrita tam nebude, ale to nám úplně nevadí. Vytvořím si nějaký takzvaný kontext, se kterým budu přistupovat do té databáze, takže mydb kontext a podědím db kontext. To je prostě nějaké pravidlo, že musím podědit tuhletu třídu. A teď následně tady přidám takzvaný dbset. Ten dbset vlastně reprezentuje vazbu mezi tou databázovou tabulkou. A já říkám, že to bude mapovaná třída, temperature na tabulku, která se bude taky nějak jmenovat. V našem případě by dávalo smysl, aby se jmenovala temperatures. Můžu použít anotace nebo Fluent API. Anotace jsou vlastně atributy, které píšu přímo nad názvy tříd properties. A nebo Fluent API je vlastně popis někde stranou mimo tyhle ty třídy, kdybych je chtěl zanechat čistý. Zase pro účely dema nechci to teď komplikovat, takže použiju tu menší odporu a řeknu, že tady chci mít databázovou tabulku, třeba teploty. Tak. Mohl bych tady napsat ještě nějaké další věci, které jsou zbytečné, protože to ten framework řeší implicitně, když vidí, že tady IDčko typu int, tak z toho udělá prostě primární klíč. No a teď to musím ještě nějak skonfigurovat, takže to, co já ještě udělám, ještě tady připravím konstruktor. Ten konstruktor bude potřebovat předat něco do té bázové třídy, což je typicky, ano, double context options. Double context options je konfigurace toho mýho double kontextu. Mít options. Tady napíšu options. Protože tady funguje dependency injection, tak vlastně jediný můj úkol je to někde skonfigurovat a říct tomu IOC containeru, jak má vyrábět tuhletu instanci. A to udělám ve startupu. Tam typicky se provádí registrace tím, že registruju třídy, které jsou nějakým lifetimeu, transient, scope nebo singleton. Ale tady v tom případě si usnadním život. Je tady proto už připravená jiná metoda, a to sice add double context. Řeknu, že chci používat myDoubleContext. Musím tady říct, jak se má konfigurovat. A protože tady mám in-memory databázi, tak použiju use in-memory database. Ještě to po mně chce nějaký název a tím to končí. Abych tady měl SQL databázi, tak jediný rozdíl bude, že tady dám x.use SQL database nebo use MySQL a přidal bych tam samozřejmě connection string a ne název. Tak a když jsem tohle udělal, tak teď bych mohl jít klidně a tady v tom myDoubleContextu, ne myDoubleContextu ne, ale v kontroleru bych klidně mohl teďka jít a říct, že tam chci ještě injectnout, co bych tam injectnul, myDoubleContext, že jo. Double. Tam si to přes ten konstruktor předá a teď bych tady mohl načíst ty samotné data, takže já bych tady mohl místo tohohle z toho vrátit něco jiného. Zavolal bych double.temperatures to list, takže bych z toho vytvořil list nějakého takového typu. A já to tady teďka namastím takhle jednoduše, řeknu, že budu vracet přímo tenhle ten list. Tady dám return, OK, jakože vracím stavový kód OK a vrátím tam ta data. A tadyhle řeknu, že vracím action result. A tím mám připravený data. Samozřejmě tam žádný úplně nejsou v tuhle chvíli, tak já ještě předtím tady něco nafejkuju, abych nemusel dělat nějaký inicializér. Tak temperature double.temperatures.add new temperature. Tam bylo value, že jo? Tak tam dám value a třeba 100. No tak teď to bude dělat něco trošku jiného, že jo? S každým zavoláním to tam jednu přidá, pak to ukáže všechny, ale to by asi nemuselo úplně vadit pro nějaké naše hraní. Takže když zavolám ten endpoint, tak vidíte, že tam 1, 2, 3 a vlastně tam s každým zavoláním vždycky jednu přidá do té databáze a vypíše to všechny. Takže takhle jednoduše se tady dá pak připojit k databázi skrz to ORM-ko. Tak, já mrknu jenom rychle do dotazu, jestli tady k tomu někdo něco nenapsal. Vypadá to, že ne, nic nevidím, takže můžeme směle pokračovat. Tak, to jsme si ukázali, ukázali jsme si teďka restový API.
No a teď si můžeme ukázat něco zajímavějšího, něco zajímavějšího z dílny Microsoftu. A to je framework Blazor. Můžeme si ukázat třeba serverovou variantu nejprve. Jo, to by šlo. Takže princip zase stejný, řeknu, že chci vyrobit .NET, new, právě nevím, jak se to jmenuje, takže Blazor server. Tak, .NET new Blazor server. Blazor server je zase nový typ nějakých aplikací, tak jako máme MVC aplikace, tak jako máme nějaké restové API, tak existuje webová aplikace označovaná jako Blazor. Microsoft vytvořil dvě varianty Blazoru. První běží na straně klienta, to znamená in browser, druhá běží na straně serveru, našeho webového serveru. Já jsem tady teď vytvořil výchozí šablonu aplikace, která běží na straně serveru, to znamená Blazor server technologii. A ta funguje na tom principu, že na straně klienta se vytvoří připojení skrze WebSockety a to připojení se vytvoří směrem na server, který předtím vyrenderoval nějaký IDčko, sessiony, která prostě vznikla pro toho daného uživatele. A vlastně se tam vytvoří takhle jakoby dlouhodobý připojení skrze ty WebSockety. Ten uživatel kliká a provádí interakce v UI a ty změny, co on dělá v tom UI, tak ty se vlastně posílají na server. Tomu serveru se řekne, hele, ten uživatel tady kliknul myší na pozici tolik a tolik. A ten server má vlastně podobu toho domu, který jinak byste měli na té klientské straně, tak on má na serveru jakoby obraz toho domu. Spočítá, co to asi tak jako znamená, vytvoří nějaký diffy, jako rozdíly, které v tom domu vznikly a pošle to zpátky na toho klienta. A ten klient, nějaký kus JavaScriptu, který tam je připravený, vezme ty diffy a rozdistribuje to po té stránce. Takže vlastně najednou máme technologii, která jako běží na serveru, ale reaguje na chování uživatele v prohlížeči. Pojďme si to ukázat. Nějaká výchozí šablona. A teď ještě možná ukážeme v síťový provoz, abyste viděli, co to dělá, anebo naopak ani nedělá. Tak. A tady přecházím mezi jednotlivými stránkami. Vidíte, že se to mění i v té URL, ale neodchází žádný požadavky na server v tuhle chvíli. Zdánlivě. Tady mám nějaký počítátko, tak na to můžu klikat, ono mi to reaguje, ale furt neodchází nic na server. Fetch data mi načte nějaká data, ale na server nic neodchází. Když bych to refreshnul, tak se nicméně můžete všimnout, že z té hromady věcí, co se načtou, je tady teda ten samotný dokument, to je ten localhost, je tady JavaScript, který zajišťuje tu kombinaci po těch websocketech, pak jsou tu CSSka, fonty, nějaký takovýhle nesmysly, a pak tady dole je Blazor a je tady WebSocket type. Když to otevřeme a koukneme se do messages, tak to už je vlastně ta komunikace z toho klienta směrem na server. Takže tady už když kliknu, no to vlastně vypadá, ale protože to mám moc asi schovaný, šup, vymažeme. Takže tady budu klikat, tak vidíte, že tam odchází nějaký binary messages, no jako relativně malinký. A tady kdybychom se ještě koukli, co to renderuje, tak to už asi jako nerozjedu. No zrovna tady jenom to číslo, tak to mi budete možná muset věřit, že tady někde v tom balastu, tady je osmička, tady je taky osmička, jo, jak to tam opakoval, tak byste viděli, že v té message, co tam prostě odchází, teď je tam devítka, tak se tam prostě posílá ten div. A ten Blazor server.js dělá to, že vlastně ten div vezme a rozhodí ho po té stránce, kde je potřeba. Tady to fetch data funguje úplně stejně. To není tak, že by tady byl REST požadavek, stáhly se data přes nějaký HTTP client, ale je to opravdu tak, že třeba tady můžu vyloženě pracovat i s databází, protože je to bezpečný, jsem na straně serveru. Ten požadavek se sice jakoby provádí tady, ale je to jenom instrukce, která odejde zpátky na server. Zase je ten princip aplikace stejný, jsem mluvil o genericitě, zase je tu program.cs, zase je tu výchozí konfigurace a zase je tu řečeno, že všechno je ve startupu. A když půjdu do startupu, tak tady se můžete všimnout, že jediný rozdíl, že tady není add controllers pro MVCčko, ale je tady add razor pages a server side blazor. A tady dole není map controllers, ale tady map blazor hub. Jinak zbytek je úplně stejný, jenom prostě zapojil jsem jiný servisy,
z toho frameworku a dělám tady mapování na něco jiného, než jsou kontrolery. No a vlastně principiálně je to tak, že při prvním požadavku se naservíruje soubor host.shtml, což je obyčejná HTML stránka, která má v sobě schovaný právě ten JavaScript. Součástí, to tady není vidět, ale součástí je i tadyhle komponenta, která se jmenuje app. A zároveň se tam vyrendruje IDčko, který si ten server vytvořil pro toho daného uživatele, protože někde se musí jako uchovat ten stav toho uživatele, což je největší bolest tady té technologie, tak vlastně ten stav těch uživatelů se uchovává na serveru. Když tam přijde 1000 uživatelů, tak na serveru bude 1000 uchovaných stavů těch uživatelů, což je jako docela jako bolest už potom, když je těch uživatelů opravdu hodně. No a tím se mi vytvoří stav, odejde to na toho klienta a ten klient vytvoří spojení a řekne, hele, naservíruj mi root stránku. Ale teď už se to vlastně naservíruje se stránky index.razor. Má se tam zobrazit hello world, což by jako nápadně mělo vypadat takhle. Welcome to your new app. A tadyhle je nějaký dotazníček, což je komponenta. Ta komponenta už má pak titulek. A ten titulek, hop, ukaž. Do komponenty. Ten titulek je nějaký parametr. A ta komponenta tady má nějaký text, což je to, co tadyhle vidíme. On ten titulek tady vidět není, protože je tam předaný, že jo. A tady pokračuje ten tag, please take. A ten titulek se tady vyrendruje a sbírá se z té jakoby nadřazené komponenty. Tady vlastně, ona je to stránka, ale tady se jako nerozlišuje, jestli ta komponenta je stránka nebo nějaký dotazník nebo nějaká jiná část. Takže takhle pěkně se to tady vyrendruje. Má to samozřejmě svůj layout, takže v té konfiguraci zase aplikace je routovací mechanismus, který říká, vezmi tuhletu URL a najdi nějakou Razor page, která tomu odpovídá. Takže tady je direktiva page, která říká, tady mám fetch data, tady je direktiva page, která říká counter. Jo, je to, co tady vidíme. No a zároveň ta komponenta říká, že se má použít main layout, což je nějaká obálka kolem toho souboru. Ta obálka obsahuje navigační menu a obsahuje nějaký main frame, což je tohleto. A ten má v sobě body, což je samozřejmě zanořená stránka. Nav menu pak obsahuje nějaký Blazor server. No, pak tady mám home counter fetch data. A zase nemusíme chodit nějak jako do podrobností. Vidíte jako celkem rychle založenou aplikaci. A na něčem, co jako dokáže reagovat na to chování uživatele v UI, ale přitom se to vlastně v UI vůbec neprovádí. Tak, vidíte jednu věc, když jsem to teďka zavřel, tak mi to tady píše attempting to reconnect. To je vlastně taky bolest toho Blazoru, není to určený pro nějaký offline aplikace, protože tam musí být po celou dobu to připojení vůči tomu serveru. Takže když ten server budete chtít třeba škálovat, tak ty uživatele v tu chvíli zabijete, protože je připravíte o tu sessionu. Jedině, že by mezi tím ještě bylo nějaký Azure Signal R nebo něco takového, co by ten stav uživatele uchovávalo a forwardovalo ho dál na ten server, ten požadavek. A udělá to 8 pokusů a ta aplikace úplně lehne, pokud se nepovede znovu připojit. Tak, a když jsme si ukázali Blazor server, tak vám ukážu ještě tu druhou variantu, a to je Blazor WASM, no, WebAssembly. Já to založím a řeknu, co to je. .NET New Blazor WASM. Vám, že jsem to trefil. Že jo. A Blazor WebAssembly je úplně to samý v bledě modrým. Funguje to úplně stejně, jsou tam úplně stejné komponenty, je tam velmi podobná struktura té aplikace, ale je tam jiný způsob hostování. V případě tady té technologie to totiž funguje tak, že vy, když tu aplikaci nasazujete, tak nasazujete soubor, který se jmenuje index.html, což je zase jako jednoduchý HTML soubor. Je to prostě statický soubor. A místo Blazor server tady má Blazor Web Assembly.js. Takže to jiný JavaScript, který se stará o to chování. A rozdíl je v tom, že v případě tady toho Blazor Web Assembly se veškerý skompilovaný kód, všechny ty DLLky vezmou a pošlou se na klienta. Takže to neběží na serveru, ale na klientovi. A vlastně ty všechny DLLky jsou prováděný, nebo jsou respektive překompilovaný
pro WebAssembly. Pracuje s nima právě WebAssembly na straně browseru. Což jako vede k tomu, že samozřejmě ta aplikace, kterou zkompiluju, je trochu větší, to znamená, že se to všechno musí přenést do toho prohlížeče. A asi jako největší bolest tady z té technologie. Na druhou stranu je to mnohem lépe škálovatelný, protože to běží na straně toho klienta. Já tady teďka schválně vypnu otevření prohlížeče, abyste viděli, spíš abyste neviděli proces. Teďka to nastartuju, takže teď se mi to prostě jenom spustí, zkompiluje a říká mi to, hele, poslouchám a čekám, až zavoláš Locals 5001. Si tady otevřu tuhle tu srandu. Zavolám tu URL. A vidíte, že ten loading trval docela dlouho. Jo, jako já mám tady samozřejmě rychlé připojení, teď to nemám ani na Wi-Fi, takže jako lítá to rychle. Ale na mobilu byste si možná stihli udělat kafe a jako na slabší mobilu byste si ho možná i uvařili. A ten rozdíl je tady v tom, že když se podíváte, co to tady načetlo, tak tady je prostě milion různých DLL knihoven, který se prostě museli přenést na toho klienta. Samozřejmě jsou jako extrémně kešovaný pak ve finále, ale prostě je to nějaká daň. Je tam prostě ten problém, že musíte tam tyhle ty DLL-ky přenést a ten samotný Blazor WebAssembly se postará o to, že nějakým způsobem naservírujete WebAssembly. Ale pak už to funguje velmi jednoduše, tak jak jsme si ukazovali v předchozím příkladě. Provádím tady nějaký prostě klikání, načítám data, ale tohle, co se tady teď aktuálně děje, to už vlastně jenom čistě na straně klienta. Na serveru se neodehrává vůbec nic. No, to znamená, že třeba když jsme si tady ukázali to načtení tady té předpovědi, no, vidíte, že to tam trošku jako problikne, že se to donačítá. A je to právě proto, že tentokrát ta stránka fetch data má v metodě onInitialized Async, což je ta výchozí metoda, která se při renderování komponenty zavolá. Má tady jakýsi HTTP, což je HTTP client. A on říká, dej mi, nebo deserializuj mi JSON do instance tadyhletý kolekce Weather Forecast. A tady dostane URL, což tady je relativní URL k nějakému JSON souboru, který je tady staticky připravený. Ale mohlo by to být nějaké API, třeba to, co jsem přeflokou naprogramoval, a mohl bych stáhnout ty data přímo z toho API. Takže tady už je rozdíl v tom, že tady už si samozřejmě nemůžu dovolit pracovat s databází, nemůžu přenést na klienta DLL, kde budou nějaký connection stringy nebo nějaké takové věci, ale tady už se opravdu bavíme prostě o standardním UI frameworku, jako máte třeba React, jako máte Angular nebo cokoliv jiného, kde prostě komunikujete s nějakými webovými službami. Ovšem s jedním velkým rozdílem, že ta konzolovka, co jsem vám ukázal, MVC aplikace, REST API, Blazor server, Blazor client, ve všech případech tady nikde nepracuju s JavaScriptem. Tady prostě vůbec není, nepotřebuju ho. Jasně, jsou určitě scénáře, kdy ten JavaScript stejně ve finále potřebovat budu, ale jasně ta motivace Microsoftu byla tady vytvořit framework, ve kterém můžou vývojáři programovat v oblíbeném C-Sharpu, v oblíbeném .NETu, bez použití JavaScriptu, že já mám tady opravdu nějakou klientskou stranu, kde nepotřebuju ten JavaScript jako v uvozovkách ani vidět. A všechny vlastně interakce, to, že tady mám nějaký tlačítko button, provádím tím, že tady udělám tohleto vlastnost onClick a vlastnost onClick odkazuje na název metody, která je zase naprogramovaná v tom C-Sharpu a ta metoda mi tady nastaví nějakou proměnou a ta proměna je jednosměrným bindingem navázaná tady na nějaké místo v tom kódu. Umí to samozřejmě obousměrný binding, díky validace formulářů, opravdu takový ty běžné věci, které byste očekávali od nějakého UI frameworku, tady najdete. Jenom je to o tom si jako vybrat ten hostovací model, jestli pro vás lepší, aby to bylo na tom klientovi nebo na serveru. Tak, to jsme si ukázali Blazor WebAssembly a protože máme ještě trošku času, než se pustíme pak do nějakých dotazů, tak já udělám jednu věc a že vám ještě ukážu úplně klasickou MVC aplikaci, abyste viděli, jak vypadá prostě něco, co pravděpodobně už jste viděli v milionech příkladů v jiných jazycích a můžete porovnat. Tady opravdu teď nevím, jak to založit, protože já většinou dělám webové služby a MVCčka. MVC, no tak to mě ale mohlo napadnout.
BCčka už dlouho jsem nedělal. Takže zase otevřeme si projektík. No a uvidíte to, co jste tady dneska viděli, asi čtyřikrát, protože to zase to samý. Zase tu mám program.cs. Jo, úplně stejná struktura konfigurace aplikace. Zase je tu startup.cs. Akorát tentokrát je tady add controllers with views, protože potřebujeme ještě nějaký view engine. A tady je to stejný. Mapujeme na kontrolery. No a když to zase spustíme, ať vidíte nějakou výchozí apku, co to udělá, jak to bude vypadat. Tak tady mám localhost 5001, je tady nějaký meníčko, uvítání, je tady nějaký povídání. A celé je to o tom, že volám rootovou URL, to znamená, že ono to dokáže najít. Ono to najde home controller a najde to tady nějakou URL, která odpovídá tomu rootu, což je index. Když není uvedeno, tak je to index. Mám takový dojem. Ná, že bych musel dělat home lomeno index. Jo, že je to to samé. A nebo privacy, což zase můžu udělat home lomeno privacy. A naroutuje mi to, anebo jenom prostě privacy. Jo, že by to bylo senzitivní. OK, tak tady musím opravdu napsat celou cestu. Jak říkám, ty MVCčka už dlouho jsem nekodoval. No je to teda o tom, že vlastně on se pokusí vzít tu URL a přečíst si ji a nějakým způsobem ji namapovat na ten samotný kontroler. Takže najde kontroler, který tomu odpovídá. Tady zjistí, že má home, tak najde home kontroler. Tady zjistí, že má privacy, tak najde metodu privacy. Ale já bych klidně mohl říct, že tady mám třeba toto get a bude tady, já nevím, soukromí. A ve chvíli, když to spustím znovu, tak mám tady nějaký dodatečný metadata a zpřístupním tu danou URL na tom lomeno soukromí. Soukromí. Jo? A funguje to úplně stejně. Když najdu sem, vidíte dole v URL mi to ukazuje soukromí. Automaticky to dokáže ty URL i vyrábět. Takže mám tady třeba tu privacy stránku, tady mám řečeno return view, a to viewčko je vlastně odkaz do adresáře views lomeno home, protože home controller. No a protože se to jmenuje privacy, tak tady mám připravený privacy CSHTML. A to je vlastně HTML skombinovaný se C Sharpem dohromady. Takže tady můžete vidět, že třeba v tom home controlleru tady nic není. Tadyhle je třeba view data title, že se tam má použít. Tady je privacy policy. Můžeme to vyhodit. Mohl bych to tady udělat view data nebo view back, já myslím, že je to stejný. Cože to tam bylo? Title. Ahoj, soukromí. No, takže já vlastně nastavím to tadyhle při tom samotném renderování a pak, když se renderuje ta CSHTML stránka, tak se tam už vlastně předá ten model, který obsahuje zároveň a zároveň i ten text. Ten model tady jako vidět není, on vlastně je vazbou mezi tím kontrolerem, který tady je, a mezi tím CSHTML, ale vlastně, když se podíváme v tom kontroleru, tak já tady mám k dispozici třeba HTTP context request toho daného uživatele, response a další věci. A stejně tak do toho view bych mohl předat i nějaký vlastní data. Třeba bych si tam mohl předat kolekci nějakých, předtím tam byly ty teploty, nebo bych tam mohl dát nějakou instanci třídy a s tou pak pracovat na úrovni toho MVCčka. Ale to asi znáte, pokud jste někdy pracovali s nějakým MVC, tak tohle je vlastně to samé jako jakýkoliv jiný MVCčko. Jenom zase si všimněte, že je to pořád dokola to stejný, jo? Že opravdu ten způsob programování je stejný. Zase někde na pozadí je CSPROJ, běží to na .NET 5, používám tady velký balík webový projekt. Tak ještě využiju trošku času a udělám jednu věc. Máme třeba to REST API. A tak, jak tady to REST API mám, tak můžu, já už to udělám příkazový dátce, narazu do toho rideru,
můžu použít .NET Publish. A tady jsou dvě možnosti. Můžu vypublikovat si třeba tohleto restový API, a buď to tím způsobem, že to bude pro nějaký cílový stroj, v tomhle případě by to byl nějaký 64-bitový Windows 10, anebo to tam uvádět nebudu, a v takovém případě je to univerzální vypublikovaný balíček. Takže tohle, to, co jsem teď zavolal, bin release.NET 5 publish, tak tohle, to, co vidíte, tak to je vlastně kód, který bych vzal, hodil ho na webový server, kde je nainstalovaný ten daný runtime a okamžitě by mi ta aplikace běžela. Tady dokonce je webconfig, který třeba pak používá ISko na Windowsech, ale ono na tom serveru se nestane stejně nic jiného, než že se tam zavolá tady ta instrukce .NET a název té DLLky, takže se tady stejně zavolá .NET, teď tam bude ten web rest. A řekne mi to, hele, poslouchám tady na localhost 5001, no to už je to, co jsme tady předtím vyráběli. Máte plotama. No, je tam ta databáze, takže si to bude takhle in memory pamatovat. Takže ani ta publikace není žádná velká věda. A tím vlastně, že tady pracuju pořád s tím příkazem .NET, jak tady vidíte, tak vlastně, když pak nastavujete nějakou třeba pipeline někde v Azure DevOpsech nebo třeba na GitHubu pomocí GitHub Actions, tak pořád pracujete s tím stejným příkazem. Tak nějaký ještě související odkazy bych vám tady přidal. Kdyby vás zajímalo něco víc ohledně platformy .NET, tak na tady těch dvou stránkách jsou různý události zdarma, na které se můžete přihlásit. Příští rok bude konference .NET Days, kterou jsem spoluzakládal před lety, ale teď se nekonala kvůli koronaviru, jsme se na to nějak vykašlali. Teď jsou to stará jiná skupina lidí a měla by být příští rok. Určitě bych doporučil tuhletu konferenci, pokud je tady mezi váma někdo, kdo třeba o .NET má nějaký hlubší zájem, tak tato konference je jedna vlastně z největších .NET konferencí v Čechách, kam přijíždí i zahraniční speakři, lidi z Microsoftu a z různých firm, kteří se věnují .NETu. A většina těch přednášek je teda v angličtině, probíhá to, myslím, že v Clarionu. A tam osobně bych doporučil se podívat. No a pokud jenom chcete nasát, jak vypadá ten nový .NET a nějaký novinky, tak 9. listopadu proběhne .NET konference. A když přepočítáme čas na český, tak asi od 17 hodin, a to si radši ověřte, protože já tady v počtech nejsem moc dobrý. A takže zhruba 9. někdy od 16-17 hodin poběží .NET konference a tam budou online představený ten nový .NET 6, nový framework. Já pak ještě píšu .NET News, tam zase píšu nějaké novinky ze světa .NETu, to posílám tak jednou za 14 dní, jednou za měsíc nějaký jako souhrn, co se událo, ale ono vzhledem k tomu, že to Microsoft všechno publikuje najednou takhle v listopadu, tak ono během toho roku to jsou spíš tipy než novinky. A pokud by vás .NET vyloženě zaujal a chtěli jste si ho proškolit, tak můžete mrknout na můj web miroslavholec.cz. Tak, já jsem vyčerpán, zbývá mi tady asi 10 minut, jestli to správně mám nastavený, takže se můžeme podívat na vaše dotazy. Tak jo, děkuji vám za přednášku. Já bych se zeptal, jsou nějaké dotazy? Tak 3, 2, 1. Takže vypadá to, že žádné dotazy asi nejsou. Každopádně já vám moc děkuji za skvělou přednášku. Mm-hmm. Je super vidět, že i Microsoft se dal na cestu open source. My jsme vždycky v to věřili. Oni jim nic jiného nezbylo. Nezbylo. A vypadá to na opravdu zajímavou technologii. Já sám se podívám. co se dá s .NETem dělat. Tak jo, díky. Mm-hmm. Já už vás propustím. Můžete, já taky děkuju. Můžete se podívat na některé z našich dalších přednášek. Jasně. A věřím, že se uvidíme někdy naživo na nějaké fyzické verzi. No, snad to vyjde. Tak přeji ostatním hezký zbytek konference. Tak jo, díky.